Třídím, třídíš, třídíme. Tohoto hesla se obyvatelé Olomouckého kraje drží dlouhodobě a převádějí ho do praxe. Nenáhodou jim proto momentálně patří v třídění komunálního odpadu první místo v republice. Zástupci nejlepších měst a obcí převzali na zámku v Náměšti na Hané keramické popelnice, sluchátka a příjemnou finanční prémii od hejtmanství k tomu. To třídění je nezbytná a nutná podmínka k tomu, abychom byli celkově lepší v recyklaci a nakládání s odpady. V Olomouckém kraji se vytřídilo téměř 90 kg papíru, plastu, skla, nápojových tetrapaků na hlavu, což v součtu znamená asi 57 tisíc tun odpadu, takto vytříděného. Do soutěže, kterou každoročně už od roku 2004 pořádá Olomoucký kraj se společností Ekokom, se zapojilo 399 obcí a měst. Hodnotilo se množství vytříděných odpadů, počet komodit i hustota sběrné sítě. V kategorii do 500 a 2000 obyvatel zvítězili Lipina a už po několikáté za sebou Majetín. V čem je tajemství úspěchu v třídění odpadu? Tak především v občanech, kteří se snaží stále třídit odpady. Není jim lhostejné, kam vyhodí papírek, plast. Stále se snažíme rozšiřovat dostupnost sběrných míst. Právě dostupnost kontejnerů je jednou z nejdůležitějších podmínek k tomu, aby lidé odpad třídili. Z dlouhodobých průzkumů vychází, že jakmile se vzdálenost kontejneru na třídění zvyšuje nad 100 metrů, tak ochota občanů se výrazně snižuje docházet těmto kontejnerům. V Olomouckém kraji se daří tuto vzdálenost stále snižovat. V současné chvíli už je to nějakých třeba 70 metrů průměrné donáškové vzdálenosti. Mezi menšími městy do 15 tisíc obyvatel uspěl Jeseník. Vsadili tam na intenzivní a trochu neobvyklou kampaň. My jsme totiž takovou léčbu šokem jednou nevyvezli odpad a zjišťovali jsme vlastně po tom, co se tam všechno dávalo, nedávalo, tak si myslím, že jsme naučili lidi i více třídit a tohle je výsledek. Mezi největšími městy nad 15 tisíc obyvatel patří prvenství Hranicím. Olomouc skončila těsně druhá. Na stupních vítězů se objevuje pravidelně, i díky neustálým inovacím, kterými lidem třídění usnadňuje. Že jsme opět rozšířili například počet kontejnerů na kovy, začali jsme s pilotním projektem na gastroodpad na městské části Povel, kterým chceme pokračovat a pokud to bude úspěšné, jakože vypadá, že jo, tak bychom rádi to zavedli i do jiných částí města. V té nové bytové zástavě všude umísťujeme ty kontejnery a tříděný odpad, novinkou jsou polopodzemní kontejnery na nových sadech. Oceněny byly i obce, které se vyznamenaly v třídění elektroodpadu a sběru vysloužilých spotřebičů. Keramická sluchátka a elektrooskaři budou zdobit kanceláře starostů v Bystrovanech, Rudě nad Moravou, Zábřehu, Pavlovicích, Mikulovicích a Jeseníku.